Ahoj, jsem Maki a vítám zase dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme zase obě od Barči, takže děkujeme za poslání a budeme zase natáčet jak Venda, tak i já. Takže doufám, že se vám to bude líbit, takže se koukněte na obě dvě videjka, protože každý má svoje obíčko. No, my se rovnou do toho vrhneme, řekla už i Venda, že? Ano. Jinak, kdyby byly chyby, tak to vůbec nevadí, možná uslyšíte v pozadí, jak někdo něco volizuje, protože tady mám holky, protože jsem čekala, že si je Václav vezme a on ne, on se tady nechal, že jo. Takže, já mám krásně modrou část, mám tady krásný asi zrovna ne, prostě lasery a obskakovačku. No, já mám taky lasery, ale já jsem si říkal, tyjo, hej, já to zkusím bochcat a zkusím to přeskakovat přes hořejšek, jo. No, do poloviny obíčka to šlo a pak mi to zabilo. Nevím, jak je to teda možný, takže nakonec to musím obskákat. Co je? Zas mi to zabilo na tom. Tak to je fakt divný, co pak? Mám tady zrovna lávku, při který musím mít teda rovně, jo, ale respektive tak trochu mizej bloky. OK. To máš ještě vtipný, já jsem se ještě nedostal přes tu první stage, jo, takže, no. A prosím, mám to, no. No, skvělý. Konečně. Já tady mám teďko nějaký obskakování teda takhle, nebo spíš, no obskok, tady mám jakoby nějaký zdí, jenže problém je, že když se tí zdí dotkneš, tak no. Jako automaticky umřeš. Což, ne že ne, ale to zní docela jako děsivě, protože já už to vidím, že, je to zvládl na první pokus. Huby, já jsem teďka tak čekala, že jako, divný. Já tady mám teďka jakoby dveře 50 na 50, tak zkusíme levou stranu. Zajímavý, že se to objevuje i u tebe už po druhý, viď? Jo, pravá. A já to dala na poprvý, teďka bych chtěla, počkej, schválně, jestli fungují ty druhý. Dobrý, pak jsem dala poprvý na poprvý, prostě celou cestu kurňa. Hned na poprvý, chápeme se. Jo, já mám taky 50 na 50, sakra. Teď jsem umřela tam, kde jsem předtím neumřela, to je divný, ne? No. Já jsem se něčeho dotkla. Já jdu taky prosím tě na ty dveře 50 na 50, ale věřím tomu, že to dopadne fakt jako hodně blbě, že to dávat vůbec nebudu. Nicméně první dvoje dveře vím. A dala se tři už. Skvělý. Já po dveřích mám makokoukle. Ano. Zase? Jo. Přesně tak. Já mám teda v polovině těch dveří, mám checkpoint a je tady jenom Barča a říká, pokračuj dál. Pokračuj. Skvělý, no, vlastně, tak, no tak dělej, pokračuj, no. Jinak nevím, jestli jste si toho všimli, ale s Maky máme opravdu hezký obličej, že? Jo, mám taky krásný ksichtý, jo, jo, že? Zároveň, když hraje tohleto obíčko, tak se vám změní obličej a zároveň i tričko máte a takovou tu plaketu, co máte tady jako náhrdelník v podstatě. Tak to je zase cool, já tady mám ty koule a zároveň se mi strašně líbí u té Barči, jak ona vždycky mění tu barvu, jakože postupně od nejsvětlejší po nejtmavší, což je skvělý. A právě jsem došla ke schrům, který asi očividně budou mizet. Já jsem úplně v těch dveřích tak marnej, já to úplně zapomínám, co tam mám dát, nebo ne. Jo. Já teďka koukám na ty tvoje dveře, jo, a ty tam máš čtvery a pak znova, pak patery. No, právě, už jsem teda za nima konečně a víc jo, se chytíte, tady se Venda točil, jo, z jedné strany na druhou. Jo, já tady mám teďko znova Barču a říká makokoukle taky. Makokoukle, vidím, ty máš do vejšky, já je měla teda rovně, takže máš to těžší. V tom je ten rozdíl, jo, zajímavý. Ano, přesně tak. Hele, tak schody mi nemizej, což je skvělý, takže si jasně můžu jít nahoru. Vlastně ty máš takovou, jak to říct, já mám pohodovou cestu nahoru. No, který, prostě po schodech a ty hod musíš skákat a pak máš ale ultra skvělou skluzavku, nebo přesně, to tak vypadá. Přesně, vypadá velmi dobře, to si hned vyfotím a jedu dolů. po mém ksichtě, co to? Maky, no. Ta moje postava vyletěla někam úplně do řitě, já nevím, kde sakra jsem, úplně se tam točím do kolečka. Takže super, takže jdu to dát reset a jenom doufám, jo dobrý, mám tady nahoře checkpoint, děkuju. No, tak já teďka taky mám tady tu skluzavku, mám jí, která asi krečí, ale bohužel on tam je checkpoint a já ho zatím nestihla vzít, nebo respektive zatím na poprvé jsem ho nestihla vzít. Třeba okay. Dobrý, tak stále taky ne. Musím jít doprava. Nebo zkus vyskočit, aspoň se nepoletíš tak daleko. Já už to mám dávno v pohodě, já už jsem to udělal, dobrý. Dobrý, tak doufám, že ten checkpoint teda funguje a jdeme pokračovat dál. Jo, já už tady mám takovej ten, jako že chápu, proč máte v inventáři danou svítilnu. Flashlightu. No.
tomu já jsem ještě nedošla, teprve k tomu mám dojít. Dobře, já mám labyrint, totiž jako zavřený, který je, víš. No, že... no, já pravděpodobně ho tam mám taky, zatím vidím jenom velkou krychli, takže tipuju, že tam něco takového bude. Dobrý, no, já teda prostě utíkám tady směrem teda prostě v tom labyrintu, ale teda zatím šlapí to teda ne... na mě. Ježiš, teda něco po mně jde! Co to? Okay. Tak možná proto jsem musela na to šlápnout. Maki! Měl jsi tam taky takový jako button a musel si na to šlápnout předtím. Jo, on ti to zrychlí totiž. No má na Faraday za mnou teďko běží nějaký magor s mečem a dokonce tam byl ještě někdo jiný, jo, ale zatím jdu teda správně, takže počkej, tudy, já nevím, jo, tudy, já aha, okej. Mám to, jsem venku, no ta postava mě furt zabíjí. Dobrý, já jsem jí přinutil, aby spadla. Dobrý, po mě zatím tady nikdo nejde, ale očividně tady mám dokonce i správnou cestu, vypadá to tak. Okej, no dobře, to bychom teda měli pořešení, já jsem teda hlavně nejdůležitější, takže třeba checkpoint. Počkej, já jsem teďka něco zmáčkla a to se mám jít jako vrátit? Já nevím. Ne, jak chci, aby si to... Já srandu. No, já jsem teď měl obíčko sem sám ze sebe samýho, takže já jsem teda skákal po sobě. A mám tady teda teďko, že si mám vybrat sám cestu zase, jo? Vyber správnou cestu, takže předpokládám tudy, jasně. Ano. Tady. Já se teda budu muset vrátit zpátky do háje, já jsem se ztratila. Já se ztratila, Vendo! No, já se nedivím, když tam nejsem většinou já, tak ta makina neví vůbec, kudy má chodit, že jo? Dobrý, tady dáme první pohled. Tudy? Taky ne, takže prostředek. Ježiš, Maria, to je vybírat správnou cestu, když je to prostě udělaný tak, že prostě... Tak v čem je problém? Absolutně jako nevím, toho... kam mám jít. Doprava, doleva, doprava. A teďka jdu zase úplně snad jinou cestu, než jsem předtím šla, jako. Maki, já nevím... Ušla jsem to. Nevím, jestli je problém, ale já tady teďko momentálně teda nevím, jak to mám teda udělat, kurňa? Já jsem našla tamto, ale vůbec nevím, jakože jak jsem to zvládla jinak. Typuju, že tam je barikáda, tam nemůžu. Najdi teleport, tady vidím nějaký button dole, tak na to se pak budeme muset podívat. Já tady mám teďka fakt ultra dlouhou cestu, kterou musím projít, ale nesmím to obskakovat. Maki, já jsem zase vochcal. Bohužel, omlouvám se, musel jsem to vochcat, protože mám takový blbej dojem, že tady je trošičku menší problém, že já mám takový to vyber si cestu, víš? Víš si, co mám na mysli, jak vybereš správnou cestu. No a ta třetí, všechny ty tři nefungovaly, jo. Takže já jsem prostě nevěděl, co mám jako udělat, tak jsem to teda udělal v tom stylu, že jsem prostě vyskočil tam nějak do dálky a prostě se snažil, aby moje části těla tam nějak dopadly, no. Prostě takový to záchraná ruka či hlava, no, tam prostě musí dopadnout. Dobrý, já, ten proč se z mýho obička začíná stávat troll oby? Jako, ještě jsem pochopil, mám tady prostě úzkou čáru, která je tak extrémně úzká, že prostě jeden krok vedle a seš dole. Dobře, to jsem ještě dal. Ano. Okay. No ale teďko tady mám to, že jsem skočil a já jsem se proletil tím buttonem, tak já teďko si říkám, no, na féra, to je troll oby, že máš skákat vždycky na tu druhou stranu vedle toho buttonu. No. Okay. A poslední tam není, takže zase musíš... Maria, no už začíná. Já tady musím teďka najít teleport, jo, a tam jako vzadu je něco, ale tam nedoskočím, tak jako si říkám, že to bude asi nadlouho, jestli ho vůbec najdu. Okej, no, já už mám speedrun. Okej, tak já se musím resetnout, jsem úplně na začátku. Dobře, ne! Najdi teleport, teďka si říkám, jako jestli mám klikat, nebo jestli mám jakože po něčem projít, dojít, víte jako co myslím? Nevím, co myslíš? Co když ta flashlight tam mi ukáže cestu? Ok, tak neukáže. No jako jestli musím jako něčím projít, jako já nevím, nějakou něčím, anebo jestli mám na něco šlápnout, nebo jo, tak, takhle. Víš? To ti asi neporadím teď, no. A co když tady není najdi teleport, ale co když tady je nějaká cesta neviditelná? Těžko když Venda říká, že má jakože ten... troll. No to já měl předtím, no. Mně přijde, že jste se teďka naučili hodně dobře dávat ty neviditelné cesty. Já myslel, že jste se naučili hodně dobře trolit. Jo, to taky. Jo, to má být. Kdyby mi pomohla aspoň ta flashlighta. Ale ty máš ještě dobrý, po mně tam šli ještě zabijáci, takže jako nevím, jo, kdo to bylo horší. No, mně přišlo, že já jsem tam něčím prošla, pak jsem šlapla na nějaký button a najednou se ta cesta úplně změnila, že jsem šla zase úplně někam jinam.
Aha. Já ti fakt neporadím, já jako nedokážu nic říct, no. Kam byste taky šel? Musíš si tentokrát prostě poradit ty sama. Tak to je špatný. Já si myslím, že tady možná na tom skejsnu a už to neudělám. Jediné, jako co mě napadá, takže má být k tomuhle tomu cesta, ale kde je ta cesta? Už jsem zkusila i prostě skočit, aby to bylo rovný, chápeme se, jako že by tam byla prostě nějaká jenom příčka, no taky ne. Prostě nic není. Ty teď už na, ty jsi byl už na té věži. No, tu jsem celou zdolal. Aha. Ty jo, no. Tak já jsem ještě daleko od věže. Protože to je fakt ještě daleko. Já chápu, že teleport mám tady, ale vůbec nevím, jak se tam dostat. Zkoušeli jsme klikat, skákat, najít nějakou cestu, alternativu, nevím. Takže já čekám na Cookie, který to teda trvá, než se sem dostane. A few moments later. Cookie už mi jde na pomoc, tak doufám, že to teďka najdem spolu, protože já si fakt nevím rady. A few moments later. Hovno! Jak? Už jste na to teda přišli? Kámo, tady někdo prostě z ničeho nic skočil, přitom jsme tudy skákali! My jsme to fakt našli! Sakra, měla bych z toho slíst, sakra. Kámo, dobře vy! Gratuluju tady, nevím, Simor Guy, týpku, jestli seš kluk, tak díky bohu. Nevím, my tady čekáme už tak 15 minut a nevíme si tady rady. Takže teďka úplně oceňuju vždycky, když mi někdo pomůže. Teďka to bylo fakt jako zapotřebí, protože i Cookie už to chtěla vzdát s tím, že jí to nejde. Takže díky bohu. Aha, tady to byl troll. Takže díky bohu děkuju. Cookie momentálně je teda noob, což jí nezávidím. Já jsem před chvíli taky byla, ale Vendo, už k tobě běžíme. No, k tobě ještě ne, ještě máme velkou cestu před náma. Sakra. Já už doufal, škoda. Tady máme troll, ale no ještě mám jako velkou cestu před sebou, jo. Ale to půjde. Teďka tady mám zrcadlo, který budeme muset obskákovat. Typuju, dobrý. A teď je na řadě speedrun, okej. Okay. Tak tady budu muset hodně, hodně skočit. Dobrý, vypadá to, že bychom mohli dát speedrun hned na začátek, což máme, teďka jsem na té věži, Vendo, jak to by dělala problém. Já teda si myslím, že mi asi tolik problém dělat nebude, protože zatím nevidím žádný světelný lasery, který by mi to měli stěžit, asi. Tak, Vendo, připrav se. Tam skoro, dobře, tak ještě tam skoro nebudu, už to tak jako vypadalo, že tak dvě patra, ono furt nic. Je jich tam trošku víc, co? Je jich tam trošku víc, ano. Ale jo, už se připrav, už k tobě půjdu, už k tobě razím, už vidím portál a Barču, která mi tady píše. Maki, nevím proč, ale tvůj teleport nefunguje, portnet je to k Vendovi až pak dál. To jsem tam měl úplně to samý, akorát okay. Na tebe. Jo, je. Copak? Jsem tak trochu spadla. Neříkej mi, že to musíš dát celý od začátku. Ne, dobrý. Na druhou stranu musím jít. Jsem tu, Vendo, seš rád, že dobrý, konečně. Počkejte na toho druhé. Ano, Vendo, beru si tohle a jdeme dál. Modrá, typuju, že to bude. Dočkal jsem, já nevím. Jo, tak já nesměl tu červenou. Dobrý, já jsem se tady konečně dočkal makiny, takže paráda. Přesně, tak. Škoda mě přijde, že není to tak, že já bych měl jít na červenou a ty na modrou, no ale to už je jedno. To nevadí vůbec. Já si myslím, že tahle ta červeno-modrá šatovnice je dostačující. Ano, mění se to tam. Kurně, a nevíš, kde přesně? Máš to dole vyznačení. Jak dole? Uvidíš. Koukně se pak ze spoda. Už to tam vidíš? Tam, jo, to jasně, vidím to. Jakože polovina tu je. Dobrý, máme to. A od téhle chvíle? Jo, přesně co je na tom to, tak už od té chvíle. Jo, dobře, já jsem se teďko nebyl vůbec jako jistý, no. Dobrý, já teda pokračuju dál. Je. Tady ti asi trošku rozhoupu, a tak možná ty mi to rozhoupeš, sakram. Uvidíme, počkej, schválně, tady u tohohle modrýho to bude taky těžší, tak ne, no, tak jak to chceš teďka udělat, když to tak rozhoupala, co? No, půjdu přes ty mrňavý, ale to bude trošku těžší. Maki na to rozhoupe a pak máme všichni úplně totálně nahá, no, nebudu zpět stejnat či nic. Doprčice, ale to by mi moje postavička musela skákat.
Maki nesvádí to na postavičku. Ale občas to musíte svíst i na postavičku, si myslím. Ne. Jo. Hele, dobrý, já jsem dál, tak si to užij. Očividně ty modrý s hénom, hejbou. No, ty moje jsou poslušný. A dokonce tady... Cože? A teďka jsem si rostl i tu červenou. Je tady prosím tě potom Barča a říká, že nás tady teďko momentálně čeká Makotunel. Makotunel? No tak tady, ježiši, já to asi nedohraju. To je sranda. Jo. Teď se podíváme krásně na Maki, jak to tady teďko teda nedává. Nerozhoupej to. On je blbý, že vlastně ten cvoček nahoře vás může zbrzdit. No, jak, máš to. Jakoby jak na to můžete skákat. Dobrý. Makotunel, dobře, jdeme do makotunelu. Ano, to je ten tvůj tunel, který se ti líbil předtím, že jo? Jo, to je pravda, to jsem strašně obdivovala. Jo, ale už jsme skoro na konci, všimni si toho. Skoro na konci. Tak. Počkej, si toho nesmíme dotknout. No, nedotýkej se červený, tudy. Dobrý, tak ano. Já si jdu teda dát shift lock. Právě, s shift lockem je to asi nejlepší, bych řekl, tudy. No tak máš moc velký rozpětí. Tak. Přídel jsem chtěla říct. Okej. Okay. Tak, přes červený, tudy. Ne! Ježišmak, já jsem teďko nubák. Ježišmaria. Já tam byla před chvilkou. Aha, teďka tady máme žebříky, který nikdo nemá rád, když musí skákat. Teda, když na ně přijde. Ah. Mám to. Ty vlgo, dobrý. Maki, moje poslední stage. Tak stůj, počkej dobře, na mě. Dobře, Nuba na tebe počká. Pro info, no, abyste věděli, už to s Makinem otáčíme přes 42 minut, jo? Ale to je tím, že prostě jsme fakt nevěděli ten teleport, už jo, jsem tady. Jo, dobrý, tak přeskočíme tady tyhle ty modrý věcičky a už to je poslední stage, nevím, co teda bude na konci. Stáleko. Máš, že jsi to nedala. Dobře, jo. Tak já teda sem nepůjdu, já si myslím, že nás někam portne, no. Maki. Hlavo, dokutálej se tam. Takže já teď, kdybych já tam stál, jenom do té hlavy bych kopnul. Jakože ne, za mnou nepůjdeš. Nem to. No! Sláva! A? Myslíš si? Oh! Jo. Že... Jo. Rychle, z teleportu. Ne, ježiš. Skočku. Dobrý, máme tady i výřivku, hav. A dokonce byla zombie, tady jsou ještě vystále bacunky. Čuč, to je zrcadlo. Jo, cool. Ale tebe, jo, vidím tě tam, počkat tady. Děkuji, že jste si zahráli moje oby, kdybyste chtěli další, můžete říct do videa, kdybyste chtěli, můžete dát donate a děkuji. Troll oby, sakra, no tak to ne. Troll oby hrát nebudu, tak za ne. Půl roku možná. Jako jo, no. Ale ne, samozřejmě, těšíme jo. Se. Teďka, jak vidím, tady fakt tu Miu a Zoe, tak je to strašně rozstavilý. Jo, je jim to podobný. Já momentálně už jsem donate dala, takže oh, tak. Paráda. Tady vidíme i ze zhora, vidíme takhle tady to obyt, jo, a řeknu vám, jsem už ráda, že už to máme za sebou. Jo, bylo to fakt šíleně velký, no. Bylo to šílený, hlavně to, jo, když se tam člověk zasekne a nemůže dál. A takže tak, já doufám, že se vám to líbilo. A my se vidíme u dalšího videjka, že Vendo? Ano, uvidíme se u dalšího, jo, když tak pokračování něčím jaký dlouho. Makina nechce ukončit toto video, tak to mám prý udělat já. Takže buď se videjko líbilo, hoďte like a uvidíme se někdy příště. Zatím, čus. Čus.